Takže vítám vás u svého druhého dílu Let's Play Minecraft. V tomto díle se budu zabývat hlavně tím, jak vytvořit barvy a obarvit vlny. Vidíte, že už jsem si tady připravil něco do inventáře, květiny, ty najdete normálně takto na zemi. Tak, vytěžíme. Pak Inkoust, kde najdete Inkoust? Půjdete do vody a budete tam hledat tam budou chobotnice. Někde u dna v hluboké vodě chobotnice. Stačí do ní párkrát seknout a vypadne vám s ní Inkoust. Pak kosti seženete, normálně ze zombíků vám spadnou z kostlivců, jakože to jsou lukostřelci, tak z nich vezmete. Takže, co s tím? Dáte si pár květin. Toto už je barvivo, jo? Toto máte normální kvítko a toto už je barvivo. Tak, to máte červené. A když teď si hledáte kamkoliv vlnu, to je bílá vlna, jo, z ovcí, a barvivo k tomu kamkoliv, dívejte, můžete úplně kamkoliv do craftovací krabičky, crafting table, tak se vám vytvoří červená vlna. To je docela pěkná, když položíte na zem. No, moc vidět nejde, omlouvám se. Pak zase žlutá, to stejné. Tak, žlutá. A co když budete chtít udělat třeba oranžovou, co? Stačí smíchat červená a žlutá, úplně jako v reálu, taky kamkoliv, a vznikne vám oranžová. Tak, oranžová, počkat. Oranžová vlna je taky docela pěkná, ale pořád to není ono. Já se omlouvám, mám tady opravdu tmu, mě to nenapadlo, že bude vadit, ale však si to zkusíte u sebe a uvidíte. Dále tady mám Inkoust, takže Inkoust, to je černá, obarví do černá. A co když budete chtít třeba takovou světle modrou? Tak, kosti máte bílou, to má zase udělá zpátky bílá, je barvivo. A když budete chtít světle modrou, teda světle šedou, omlouvám se, tak toto je světle šedá. Počkat. Kde to mám? Toto je už šedá, normálně šedá. Můžu vám ukázat. Tady vidíte, aspoň v inventáři si to porovnejte. Tak to vypadá klasická bílá, tak to ty ostatní. Tak. Co ještě bych udělal? Jo, růžová. Zase červená a bílá. Jako v reálu. Všechno je to jako v reálu na tom Minecraftu. Vznikla vám růžová. To je docela pěkná vlna. Tak. Jo, toto je růžová. Já bych zašel na kaktusy, ale jelikož by se mi video uploadovalo hrozně dlouho, tak opět si to nechám na příští díl, takže konec druhého dílu, loučím se s vámi a ahoj, a dneska by měl být nový díl ještě. Bude tento díl na 2 části. Ahoj.